Dnes se rozloučíme s 19. ročníkem festivalu Tomáškova a Novákova hudební skuteč, ale zároveň už se těšíme na jubilejní 20. ročník, který pořadatelé Lenka Frýdlová a Matěj Zelinka už chystají. A já je moc chválím za to, jak se jim to i letos krásně vydařilo. A myslím si, že si zaslouží váš velký potlesk. Ať se to nezdá, utekly bezmála 2 měsíce od chvíle, kdy jsem z tohoto místa 19. ročník festivalu Tomáškova a Novákova hudební skuteč zahajoval. Tehdy jsme ještě nevěděli, jak festival proběhne, jaká bude účast, jaká bude návštěvnost a jaké ohlasy od publika zaznamenáme. Dnes už ale mohu hodnotit a současně děkovat. Osobně jsem navštívil velkou část programu, o některých koncertech mi referovali jiní. Jak mé vlastní hodnocení, tak zmíněné reference byly veskrze kladné. A to ať už šlo o zahajovací koncert, operetu nebo baletní představení zde v kulturním klubu Skuteč, tak třeba i komorní koncerty v muzeu nebo ve Skuteckém kostele. Velký úspěch zaznamenaly pěvecké sbory v kostele v Chrasti, vyprodáno bylo i na Richumburku, i v Luži na Chlumku, kde koncert proběhne, jak už bylo řečeno, v náhradním termínu 2. června. Důstojně jsme si připomněli i významné výročí 250 let od narození Václava Jana Tomáška a měli jsme tak možnost seznámit se s jeho tvorbou. A dnes nás čeká program, ve kterém uslyšíme krásné árie bohuslavných českých oper, podání předních českých pěvců a sál je opět zaplněn. U Boha Rusal